Nemocnice Jindřichův Hradec se dočkala dalšího daru. Na lepší pobyt hospitalizovaných pacientů se zaměřili zaměstnanci firmy Technocap ze Střížovic v uspořádané sbírce. My jsme taky byli překvapení, jak to dobře dopadlo, a Technocap je vlastně výrobní firma a snažíme se být aktivní v rámci regionu, v rámci regionálního dění, a ten nápad je takový, že jednou za kvartál uděláme sbírku mezi zaměstnanci, vybere se nejdřív projekt, který podpoříme, a vybere se sbírka nebo provede se sbírka mezi zaměstnanci, plus firma k tomu přihodí částku 10 000 korun. Zaměstnanci mezi sebou vybrali 6 000. S dalšími 10 000 od firmy převzala nemocnice celkovou částku teď na začátku července. Ke sbírce přidala firma i 2 nové televize. Momentálně realizujeme ve firmě takový projekt obrazovek ve výrobě a zvolili jsme vlastně špatný formát nebo nedostačující, takže se nám krásně hodilo, že tyhle 2 televize jsme mohli darovat LDNce a tím vlastně ten dar byl navýšen. Nápad na sbírku Technocapu vzešel od zaměstnankyně Milady Prokešové, která v nemocnici dobrovolničí. Jsem chodila tady jako dobrovolnice na LDNku za lidma. A když jsem tam viděla pokoje jakoby prázdný, tak mi bylo těch lidí jakoby trošku líto, že tam nemají třeba ty starší lidi televize nebo něco a koukají jenom do holých zdí, tak mě napadlo třeba jim tam ty pokoje vybavit aspoň třeba obrazama, a nebo právě těma televizema, a dopadly ty televize. Jedna z obrazovek zpříjemní pobyt pacientům na oddělení sociální a paliativní péče, druhá poputuje na interní oddělení. Vzhledem k tomu, že ti pacienti, kteří u nás leží na paliativních lůžkách, tak potřebují, aby byli více zaměstnaní jiným způsobem než náma, nebo jenom knížkama, nebo rodinama, a tak ty televize pro nás udělají velkou službu, protože se můžou dívat na svoje různé třeba přenosy sportovní, na svoje soutěže, které jsou zvyklí, nebo na svoje seriály. Televize mají pacienti k dispozici jednak ve společných prostorách, ale i na samostatných pokojích. Jednu velkou na jídelně, ale většinou ty pacienti nejsou schopní si tam ani dojít, takže pokud budou na pokojích, bude to určitě velmi fajn. Mám určitě radost za naše pacienty, zpříjemníme jim tím pobyt. Děkujem. Z Jindřichova Hradce Ondřej Alexandr Kronika.